Tak já vás vítám u historického předposledního pokusu. Tak jak jsem nesměle začínal, a dokonce první tři díly jsem ani nenamluvil, jsem nevěděl jak, pak jsem si koupil ten mikrofon. Tak teď v tomto okamžiku opět zcela nesměle říkám 49. pokus z těch 50. Mám před sebou poslední dvě hry, než se mi podaří ukončit tuhletu sérii, kterou doufám, že ještě pořád nebudu muset nazývat jakoby špatnou nebo nedohranou nebo tak nějak. Já nenacházím slov, protože opravdu je to strašně silný. Těch 50 pokusů vypadalo, že vydrží na hrozně dlouho. Je teda pravda, že opravdu tady spolu hrozně dlouho jsme. Nicméně je to tak trošku i smutný, protože mě to docela baví a hraju to rád, i když jsem v poslední době měl poměrně hodně velké výpadky a hodně velké přestávky, ale to spíš kvůli pracovnímu vytížení. A teď najednou si tak uvědomuju, že de facto všechno tohleto bude končit a ty dva pokusy, nevím jestli vůbec dám. Tak, tady nic, to se nepovedlo, dobrý, OK. Teď jsem strašně dlouho letěl, vůbec nevím, co s tím dál. Ale všude bude spousta lidí. Stále pořád lítám. A vůbec nevím, kam přistanu. Teď už ale opravdu asi padám dolů. Dost intenzivně. Někam by to chtělo zmizet. Si myslím, že jsem jediný poslední celý hry, který má jenom krumpáč v tomhle případě. Protože jsem fakt letěl dost dlouho. Já se vrátím zpátky tam do toho baráku. Aby aspoň něco mohlo být. Je pravda, že jsem po cestě nepotkal moc lidí. Vlastně tak, jak jsem letěl a povídal, tak jsem vlastně neviděl vůbec nikoho. To je taky zajímavý. Nicméně skoro už dvě třetiny lidí tady vůbec nejsou za tu dobu, co jsem letěl. To je taky zajímavý. Jak se dá vlastně v této hře dlouho lítat. Tak si tak říkám, že jsem taky vůbec hrozně dlouho neměl už balonky. Tady, tady není ani žádná zbraň, jako jo. No aspoň něco. Jo, skvělý, to jsem chtěl, pozradit se. Parádní. Tak, máme aspoň nějakou jednu zbraň. Na to, že to je 49. pokus, kdy jsem naprosto sentimentálně lítal strašně dlouho po hořejšku. A vlastně de facto se nevyzbrojil. Tak to mě fakt teda docela zase mrzí. No. Co teď s tím? Jo, to nám těch nábojů přibylo. Skvělý. No, paráda.
Tamhle někdo je. Ještě, že přistál úplně někam jinam. Takže my mizíme. Někam dopryč. A to je jako kam. Vůbec jsem se ještě nepodíval, jak je to se zónou. Já jsem prakticky uprostřed. To je dobrý. Ale to je tak všechno. Půjdem tamhle? Budeme to mít všude. Jdeme tamhle. Ještě snad nikoho nepotkáme. On ani nikde moc nelítá v těch trubkách. Což je taky dobrý. Ty ale to je... To je situace. Já jsem teda fakt přistál na dost debilním místě. Na dost debilním místě. To je snad lepší tohle, ty. Nikde nikdo. Tamhle nikoho vidím, bere si balón. To má štěstí, chlapec. Přátelé, nezabíjejte mě, prosím. 49. pokus. Dejte mi tu šanci všichni. Teď už mě skoro znáte. Možná, že jste se někdo se mnou už setkal, že jste mě zabil. Že jste si to všim. Škoda, že jste mi to nenapsal. Zase tolik těch zhlédnutí nemám, takže je možný, že se vůbec ještě nikdo se mnou nesetkal a už vůbec nikdo, kdo by mi napsal. No, jsem na pěkný rozhledně, na pěkný vyhlídce, s tímhletím arzenálem fakt asi nikoho nezabiju, ale vůbec nevím, co mám dělat. Když se začnu někam přemysťovat, a jsem úplně v prdeli, někdo jsem přistál, ne, nepřistál, kdo mě doproletěl, dobrý. S tím arzenálem opravdu asi moc toho nezmůžu. A je teda pravda, že jsem toho nezmohl ani s daleko lepším arzenálem, takže o tom to není. Popravdě řečeno. A v mém případě už vůbec ne. Tak. Za chvilku se dozvíme, kam poběžíme. Nemuseli bychom nikam. Už jenom 18 lidí, jo. Ty jo, to docela uteklo. Jako docela 17 už jenom, jo. Ty jo, dobrý. Dobrý, jsme tam, super. Zatím to nebudeme řešit. Musíme si vystačit s tím, co máme. To znamená dvě zbraně a 114 nábojů. A to je skvělý. Tak. Sedmnáct lidí. No, mohlo by nám štěstíčko přát a mezi tím zase by se mohli nějaký pěkně vymlátit. Ale on se to nepodaří. To je ten 49. pokus, je divný. Já vám řeknu, přátelé, už od té doby, co jsem tam nahoře lítal, tak strašně dlouho to je. A přistál jsem takhle debilně blbě, přestože uprostřed. Tak vlastně úplně blbě. Tak prostě... Ty jo, tady někdo dole. Padnu za vlas, nebo co? Tam jak někdo staví. Přesně nám to tady začíná pomalinku zbíhat. Což je logický, protože se nám to zužuje směrem k nám. Ta bezpečná zóna. Jo, někdo po sobě střílí odsaď, nevím kde. Támhle, už je vidím, prásk. A jo. A zase jako vždycky budeme sledovat, jak to hrajou ti jiní, že? Ty jo, on je tady skromně.
Ani jsem si toho nevšiml. Další. Můžete, můžete. Jo, pěkně po sobě. Už je to vyřešený. No. A další. No, to je dobře. A další. Tyjo, kdyby věděl, že bych ho mohl zabít. Ale on by zabil mě, určitě. Huch. To jsou nervy. Takhle blízko si tady něco postavit vedle mě. To kde viděl? Jsem opatrně, ty. On tam určitě někde bude. Akorát, že jsem měl pěkný výhled, tam má velký hovno teďka. Je. Nevím, proč si to tady musel vybrat, jak s tím keřem tenkrát, jak jsem do něj narazil, ty. Ty je zase nějaký další, ty. No tady se dějou věci nade mnou. Ty, oni tady bojujou snad. Wow! Chlapci, běžte někam jinam bojovat. Já vás tu nechci. Ty vole, tamhle taky. Už dobojovali? Jo. Jestli si mě všimne, tak to bude strašná smůla, škoda. To já jsem tady zabarikádovaný, ty. Ještě jsem zase v zóně, to je dobrý, pořád jsem v zóně. Ty jo. A co? Co mám dělat? Neslyšel jsem někoho odejít. Ještě počkáme, máme čas. Spousty času. No tak to bylo teda pěkný představení, co se tady kolem mě odehrálo. 49. pokus, dobrý. Zas někdo, jo. Tyjo, ne. Hej, proč si to... Proč si to tady všichni vybrali u mě? Jako... Tyjo, ne. A je tady někdo určitě? Nebo není? Já už tam tak nahlas, ty, v těch sluchátkách. A teď se bojím pohnout. A tím se hýbat nemusím, je to dobrý. 10 lidí. 49. pokus. Předposlední pokus. Kolem mě normálně proběhla regulérní fronta. Válečná fronta. Z obou stran. Jsem tady zastavěný jak šílený. Teď nevím, jestli tady někdo dole je, nebo není. Asi ne. Nikdo není tak trpělivý jako já, že by tak dlouho vydržel na jednom místě se nehejbat. Takový blázen jsem jenom já. To je zas někde tady. Huch. 6 soupeřů. A 114 nábojů. To je dobrý.
Tak, za chvilku se dozvíme, kam poběžíme. Ty jo, to bude na druhé straně určitě, já už to cítím, já to cítím. Prásk, už jsme tady docela dost dlouho, ale mohli bychom tady zůstat. Prosím, prosím, prosím. Zůstaňme tady. Jo, to není tak daleko, ale je to přitom sakra daleko. Jenže mi za chvilku budeme muset frčet, protože jinak pak nebudeme stíhat. Kde se to střílí? Máme nahoře. Tyhle, tady taky jo. Co to je, tyhle? Jo, všechno je to jasný. Jo, teď se tam všichni budou zbíhat, tyhle. Wow. Nebo jaký nebudou. Pět lidí. Máme nahoře někdo? Pořád je jakoby. Hejbe se doleva doprava. Jestli to není spíš strom, ty. Ty vole, tak jdem, pojďte. Nebo to nestihnem. Měli bychom to stihnout, kektáme tomu keři, nebo ktáme k tomu keři. Ale dělej, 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 dělej. Dělej, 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 dělej. Dělej, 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 dělej. Abych tě k tomu táme nahoře, abych měl přehled. Jo. Uf. Neskutečně se stalo. Skutečným! Dostali jsme se do... Prásk, jo, dobrý. Ten ji dostal. To jsem teda utek za 5 minut 12, a kde tam byl? Oba dva. Jsou věci. Ty jo, poslední 4 soupeři, 49. pokus, kéž by mě štěstí přálo. A něco se stalo, abych zvítězil. Doufám, že ten debil nenarazí zase tady do toho keře, tyhle. To by mě normálně už asi jeblo. A měl bych se nesmím zvednout. A já jsem v centru. Ještě by mě mohlo přát jednou štěstí a mohl by být znova v centru. Jenže ono už to půjde někam do pryč určitě, aby to dál jako kráva zase. Jo, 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 jo. Já tam prakticky jsem. Prakticky jo. Ježišmarja, hlavně ať neprodotí tady tím, tyjo, keřem. A další, tyjo. Další, si dávaj. Tři jsou tady, no tak to je skvělý. A ten jeden je tadyhle schovaný. A další. Hlavně ať ti nezasáhnou, tyjo. A po sobě střílej. Tak už se zabité. Ty. Už jsme jenom tři. Někde ještě jeden. Ten se někde válí. Támhle. Jo. Dobrý, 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 dobrý. Dobrý. A ten je tady. Jdou po sobě. Wow, a já mám takový blbý zoom na zbraně, tyhle. Já mám zrovna takový blbý zbraně. A ještě mi teďka zezadu najde na... Nebezpečná zóna. Zezadu mě najde. Tak. Hoši, běžte po sobě, na co čekáte? Zabijte se! Jo. Bere mi to něco, nebere. A bude muset tamhle všichni. Jo, ten jde sem. Dobrý, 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 dobrý. Jdou po sobě. Teď půjdou po sobě. A teď co?
Jsme poslední dva. Poslední dva. Neví o mě. Jo. Pusně, do prdele. Já mám takovejch na hovno. Wow. Ty vole. Já nemám náboje. Ty vole, já jsem dojel na to, že mám málo nábojů, já jsem musel šetřit a ještě přitom koukat. Ty, to mě štve, 49. pokus, taková řežba, taková nádhera. Ne, to snad není možný vůbec. Já byl tak blizoučko. To se mi už nikdy nepodaří. Já byl tak blizoučko. Fanděte mi. Fanděte mi. Já to v tom 50. musím dát. Díky moc. Mějte se. Čau, čau, čau. Ty vole.